Třeba tady lidi, tady jsou lidi. Mají snajperky. Ještě za ten horizont dvě kreténi. Teď za ten horizont ty buzno. Už je za horizont. Přesně za tím stromem, jak je před na Včkovi ty malinký. Měli snajperku, no. Já jsou u Čekali jsme tam. toho, jo. Stojí tam tak hezky. Mám ho naložit? Dostal za 52 díglem. No, až do bílýho zdraví. Máš lígu šáka, jo. Wow. To na není moc chytrý. Ta líč leží. Je úplně na lepší. Dvě hetky to vyřešili. To jsem mu taky krásně nakládal. Takže někdo, někdo je v naším buildu, jak jsme tam zabili ty dva kůla, vole. Tady nikdo, myslím, nesedí. Rozbůralo je to tam a teďka je nevidím. A furt tam asi jsou, jo, vedle nás v té zříceně. A jdou potom, nedupej jo, nedupej. Nevědí o nás a myslím, že jdou potom týpkovi v tom dolu, co jsme viděli teďka. Počkej, ve zřícení je tý za náma? Ne. Před náma, vedle nás, přímo vedle nás. Vedlejší budově. Jo, tady. Tam edituje jak zběsilej u toho burgeru. Viděl jsem Office Lady, ty vole. A Office Lady už je až tam, ty vole, takže... A tak jdem na to... Musíme na tu lanovku, protože jinak se tady odsaď nedostanem. Buď je to jeho duo partner. Ta Office, nebo se teďka, hele, vlezou na kopec, vole. No jo. Shit, byl tam dřív. To víš, jo. Ty vole, dobrý, skoro se schodil, ty vole. Já ale jedu nahoru, já jsem jenom chtěl zase. Jo, jo. Ty vole, tady už je postavený hrad, vole. No jo. Jsou nad náma, jo. Ale má bílý zdraví, jo. Ale ty záda mi nakládá. Au, au, au. Jeden leží. Hele, leží ten... To, ten horní žije, jo. Skočil k tobě teďko, je nad tebou. Bacha, teď ten build, no, starý. Bacha, za tebou! Je na tom buildu, na těch schůdkách, co oni přišli, A on spadl dolů, vole. No nespad, úplně dolů. Teď spad dolů asi. Ty je ten důpal jak svině. A mám miníky. Dík. A. Přitej zas. A druhý z druhé strany. Za to kurva šmejíc.
dát nebo ne. Tohle nějaký hodně otravnej. Mhm. Ten byl za náma liftnul. To bylo raketomet, kámo. Dostal za 33. Hej, mrtvej. Ne. Ještě z těch trefit. Dal jsem tomu knihu dost. Karen. Ty vole, hovno, ještě letec, vole. Složil jsem toho jednoho, jo? Jo. On mě schodil. Tyhle, spad tady vedle mě Krampus, vole. Ale neví o mě. Je přímo vedle mě. To je poslední. Pije miníky, vole, pije miníky. Je u mý nohy z druhé strany vedle mě. On to možná je jeho, vole, aby to needipnul, vole. Jo. Já mám jednu lékárnu, tu si sežeru, ty vypij. Hele. To bude. To bude zase mě dal. Čirně. Dej mi, jo! 7 kilů. Já měl všechny na čas, načínání.